Zdravím vás opět u dalšího videa. Dneska jsem pro vás připravila upoutávku na video lekci o anglických reáliích. Máte tady všechno připravené k tomu, abyste se mohli z tohohle naučit povídat o Velké Británii. Věřím, že tahle video lekce, která je dostupná k zakoupení na mých stránkách na cestě k svému božství www.omujbožec.cz, které používám i na osobní rozvoj, nejenom na angličtinu, tak vám pomůže k tomu, abyste si to vlastně takhle ve 20 minutách zopakovali a díky této prezentaci se to i uměli velice dobře naučit a díky těm barvám vám to krásně právě vyskočí a bude to pro vás lépe zapamatovatelný. Ta prezentace je udělaná online, takže vlastně budete ji mít k dispozici i včetně jakoby nahraného videa celého k tomu, ale budete ji mít k dispozici i právě takhle online, že si to můžete i sami k tomu povídat, jo? Nemusíte poslouchat jenom mě v tom videu. Tak, co tam všechno budete mít? Máte tam nějaká fakta o Anglii připravená? Zajímavosti, včetně vlastně historie Anglie, Velké Británie, Anglie, a včetně i nějakých zajímavostí o angličtině tady v téhle první části. Co se týče té historie, tak vlastně tam tu historii máte připravenou v takovýchhle různých sekcích, takže od prvních osídlovačů přes invazi Julia Cezara, samozřejmě potom přes Anglosasy, kdo byli všichni jako různí ty hlavní králové, až do 21. století, což vám ukážu, ten snímek, kdy vlastně máme zakončený viktoriánskou éru a navazuje to právě na světové války a potom, kdy vlastně byla korunovace poslední královny a teďka loni, jak byla vlastně korunovace jejího syna. Další informace určitě věřím, případně co vás ještě k tomu napadne nebo co vás zajímalo, si zjistěte sami. Pak jsem vám tam dala zajímavé video k angličtině, vlastně kdy se stala jakoby Global English, takže abyste věděli i takovéhle návaznosti, myslím si, že to má pěkné souvislosti zase i s historií. A co ráda vlastně ještě dávám navíc, jsou nějaké rozhovory s profesorem anglického jazyka Davidem Christlem. Takže to tam máte taky přímo jako video. Potom jsem vám tam dala nějaké zajímavosti What is typical English. Tady to máte rozdělený ještě na food and beverage, sightseeing, habits, a jaký jsou vlastně takový typical British people. To tam máte taky krásně popsaný. A rozdělený dokonce tam máte i story about sandwiches, takže i takovouhle zajímavost jsem vám tam dala, jak vlastně vznikly. Máte tam nějaké upoutávky na pamětihodnosti a potom tam máte i ještě navíc za mě, já vám to hnedka najdu, jaký to bylo vlastně z mý strany takový sdílení, jenom informací o tom, jaký byl život v Londýně, jaký to je být operkou a ještě takovéhle nějaké zajímavosti k tomu, abyste si třeba něco vybavili nebo dovedli si to lépe představit. Určitě je super pro vás, když jste byli v Londýně nebo měli možnost se podívat ještě na nějaký video, jedno vám tam taky dávám o tom ještě všeobecně, jaký to je, co vám všechno pomůže k tomu, abyste si to, ty reálie jakoby lépe sami pro sebe zapamatovali. Takže věřím, že tohle video vám takhle aspoň, tahle video lekce vám takhle může pomoct, takže pokud budete mít zájem, určitě je k dispozici teda na mých webových stránkách na cestě k svému božství, k osobnímu rozvoji www.omujbože.cz a budu se těšit za chvilku, zase vám nasdílím další video k další otázce, které bude o traveling and transport. Mějte se krásně, držte se a držím palce, ať vám to všechno hezky odsejpá a věřím, že vám tahle lekce může pomoct si ty reálie zapamatovat a další budou následovat. Mějte se krásně, ahoj!